Zdravím vás, přátelé, z klubu HSCP. Prosím vás, posílali jste mi hodně jako dotazů, jestli budeme natáčet nějaký pořad. Jelikož naše videa se vám líbí, tak vám můžu říct, že ano, tento pořad bude startovat samozřejmě ale až od září roku 2013. A máte se na co těšit, protože i naše webové stránky dostanou ten správný kabát, takže pokud vás bude zajímat více informací, co se týče sebeobrany, prosím pište na náš Facebook a pište tam jakékoliv dotazy. Sebeobrana proti noži, co mám dělat, blá, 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 blá. Napište, co vás napadá, my se budeme věnovat tomu natáčení, abychom opravdu hodně se vložili do té reálné sebeobrany, protože hodně lidí mluví spousta hloupostí typu kopněte ho tam, a tak, ale přitom je to úplně jinak, prosím. Takže mějte se zatím krásně a ahoj. Jo, a ještě něco. Ahoj dvakrát. Když tam pálíš rychle, že tak to, tak já zase jo. Pákuji si, že klasika. Rychlo. Tak. Jo. Jo. Jde o to, že ty budu padat na zem, dělám jeden úder, přehmátný dělám druhý úder, udělám páku a tím se neučíš. Takže nůž. Operujeme tě se. Já ti budu naproti. A tady si ji zasadím. Tak, minutku.